Ahoj, zdraví vás Piráti. Nenosíme růžové brýle, neslibujeme modré z nebe, ani neprorokujeme zářivou budoucnost. Nabízíme jasná konkrétní řešení. Puste nás na ně. Zahraniční politika je v podání našich politiků v lepším případě hádkou o rozdělování evropských dotací, v horším případě rozmisťování myslivců k ochraně státních hranic. Evropská unie potřebuje reformu. Chceme proto omezovat byrokracii a bojovat proti nesmyslným dotacím a plýtvání. Chceme vyšší zapojení občanů, vyjádřené i silnějším zapojením Evropského parlamentu do rozhodování. Odmítáme používání žoldnéřů a neoznačení bojovníků k diverzím nebo okupaci cizího území. Války se přesouvají i na informační bojiště a my chceme být připraveni. Podpoříme technologický rozvoj armády. Specializované složky budeme využívat v souladu s požadavky spojenců. Vážíme si veteránů, poskytneme jim proto náležitou finanční podporu. Vědomí, že společnost na své veterány nezapomíná, je jednou ze zásadních hodnot demokratického státu. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.pirati.cz a pusťte nás na ně.